Ahoj, je sobota ráno, 15. dubna, a protože je týden po Velikonocích, tak já jsem se rozhodl, že si uděláme s rodinou Velikonoce dneska. A než přijedou, tak jim upeču bábovku. Takže je tady druhý díl pořadu Pečeme s Pejanem a ty tady, ty černá potvoro, běž tohle dolů, protože tady nepotřebujeme cizorodé tělesa nebo cizopasníky. Co by nám na to řekl Zdeněk Polorajch? Tak, navážíme si 25 deka cukromoučky. Doufám, že tam toho tolik bude, nebude. Ty bláho, nám chybí 10 gramů, jako jo, budu muset rozdělat nový ten. No jo. Doufám, že tu mám. Jako. Jo, je tady. Tady cukr. Tady nám otravuje nás nějaká fretka. Jsou hrozný tady prostě. Lítají tady zvířata. Takže. Ne, nevyšlo. Tož. Milino. Víš, jeď. No. Takže. Tohle jsme potřebovali, ano. To pojďám do toho. Takže 250 gramů cukra moučky. Teď přijde další zajímavá věc. To vypne, ať se nevypiju baterky. Přijde na řadu tento retro šlehač. Já mohl bych ho trochu umýt. Ne, že by byl jako to, ale asi je zaprášený trošku. Aby jsme měli úplnou jistotu, že je vše hygienicky v pořádku. Přece jenom leží v lince, ale tak moc se nepoužívá. Nicméně nám zbyl z dob socialismu a stále jsem si nekoupil žádný nový. Vezmeme si 4 předražená Albertova vejce. Teď do šlehače dáváme bílky a sem do mísy dáváme jenom žloutky. Jaký to má význam, uvidíte časem. Úplně se mi to ideálně nepodařilo teda, no. Kydnul mi tam žloutek, což není dobrý. Takže dáme znova pokus. Tady to vajíčko. Jsem si to blbě rozbil. No nic, střih. Milino, běž do krevu. Slyšíš? To je potvora. To se prostě, ta kočka je ofrká. Takže vajíčko schováme na jiný pokrm. To je jedno, já strašně rád stříhám, je to jedno, ne? Když někdo udělá chybu, tak udělá, no tak to tam je, aspoň se zasmějete třeba, nebo... Tak,
Horší, když se vám to povede při tom čtvrtým. Takže ještě jedno vajíčko musíme vytáhnout. Prostě se mi nepovedl oddělit bílek. A žloutek mi prasknul. Protože jsem si to taky chujovo naklapnul. Tak, teď už je to lepší, tak. Tak, a teďka tam máme, teda bílek. To je prostě alchymie. A žloutek, dobře. Skořápky schováváme pro slepice. Na venkov pojedou a budou zase snědeny. Takže to je další žloutek. Když budete mít v cukru trochu žloutek a bílku, tak to nevadí. Ale když budete mít žloutek v tom bílku, tak to vadí. To je zajímavé. Krásný, máme hodně bílku. Tak, dobrý. To zase nemusíte tak laboratorně úplně. Akorát není dobré v tom bílku mít žloutek, protože pak se ten sníh neudělá. To si odložíme teprve. Protože napřed potřebujeme udělat tohle. Teď ještě socialistická odměrka té sklenice od hostice. Je to taková odměrka, že dávám tak tři čtvrtě sklenice oleje. Tak. Takže to máme 250 gramů moučkového cukru, 4 žloutky a hostičák oleje stolního dle chutí. Hledám nějaké míchadlo, tady nějaké míchadlo a mícháme. Napřed rozmíchávám tady to, protože ten cukr má obyčejně v sobě hrudky a je potřeba to rozmíchat napřed. Je z toho takováhle dobrota. Tak. Teď budeme pokračovat. Jo, tady to máme. Teď tady budeme pokračovat hrubou moukou. Také 250 gramů, doufám, že to také vyjde. Jo, vyjde. 253, to je jedna. A hostičák naplníme
mimo, místo oleje pro změnu mlékem. Mlíka dávám trochu víc, takže dávám skoro plné. Takže všechno to tam, jo, ještě bych zapomněl. Do mouky jeden kypřící prášek, to by nám bábovka nevyběhla. Takže kypřící prášek je opravdu nějaké kypry, ale doufám, že ještě funguje. Moc se ho rozmícháme. Tak a potom to tady všecko dáme do toho. I mlíko. Sklinku můžeme už. A pokračujeme v míchání. Člověk se nikdy neudrží trochu toho chutnat. Protože to těsto je fakt dobrý. Jako. Než si udělám to, tak si, protože tam pak jde o čas, my si uděláme z těch bílků sníh a ten sníh musíme hned vmíchat do toho těsta, aby se nám nezdrcnul. Ale já potřebuju ještě tady toto, to nejdůležitější, v čem budeme péct, je třeba vymazat máslem a vysypat moukou. Takže napřed, než to doděláme, aspoň to těsto pořádně si trochu odpočíne, v tomhle stavu ještě může. S tím sněhem už bych nemohl čekat. Tuhle práci, to míchání sněhu, jsem obvykle obstarával doma já, zatímco máma dělala těsto. Ale já jsem sám, takže žádný pomocníky nemám, který by mě to udělali, takže musím si tu posloupnost těch prací nějak uspořádat. To máslo tak rozmažete prostě, ono teplem ruky se za chvíli vám začne úplně patlat, že? Musíte opravdu místo, aby tam nezůstalo suché místo. Místo vedle místa, aby tam nezůstalo suché místo, protože teplem vaší rukou se to za chvíli úplně rozpatlá to máslo. Tak, to je
Nádhera. Jo, takže tady máme vymazanou trubu. Vymazanou trubu, jo? Co jsem to řekl? Teďka jsem si to uvědomil. Vymazanou formu, samozřejmě, vymazanou formu. Tak tohle schováme, a to nám to víc neroztápí. No a tu formu ještě ten středový sloupek je tak blbý na to vymazání, že musíte napřed nasypat takhle. No a potom ten zbytek té mouky už takhle do toho dostanete. Se nalepí vlastně na to máslo. Vidíte, máme to kvalitně vymázáno. Tak, to bychom měli. A teď teda přijde slovo na ten hnětač. Teď mám zase kontraproduktivně mastný ruce od toho másla, což nechci. Přitom, aby se mi to smekalo, přitom. Kdyby jsme byli ekofanatici, tak samozřejmě si koupíme elektrické. A uděláme bří, bří, bří. Ale my nechráníme přírodu, že jo, protože... To je samozřejmě vtip. Nebo takové zamyšlení, proč dřív nemuselo být všecko na elektriku. Jo, já tady jsem, se díváte na mě, to je skvělý, no. Vypadám trochu jak po ránu. Takže sníh máme, děláme ho do doby, no, do doby, kdy zrovna dosloužil retro šlehač, protože se mi ulomila ručička. No dobře, no. Tak si asi budeme muset koupit nějakej euro. A fakt se ulomil ten plast normálně. Jo. Ulomil se tady. No, to potom vyřešíme. Takže potřebujeme stěrku nějakou tady najít. Jo, tady takovou. Takže to vlastně šleháte až takovým způsobem, až ulomíte ručku. Takže dívejte se takhle. Zhůru nohama to nevypadne, ten sníh, takže... Měli noho. Takže máme už tady to těsto, ještě to trochu tady zamíchám teda. Pořádně.
teď do toho těsta opatrně vmícháme ten sníh. Musíme opatrně, protože nějaké rychlé akce znamenají, že se vám ten sníh zdrcne, nadělá takové hrudky a bábovka vám pak nevyleze a vypadá všelijak možně, takže vmícháme do těsta sníh z bílků. Uvidíme, že máme těsto takové nadýchané, jakože. Přemýšlím, mohli bychom udělat kakaovo, že bychom udělali trochu kakaovou. Ale nevím, jestli mám nějaký kakao. Protože je tu granko, aha. Dobře, tak uděláme. Dokonce zavřený. No, granko úplně není ideální na to, ale to nevadí. Musím se na to podívat jenom. Takže máme tady těsto. Přemýšlím na nějakou nádobou. Tu nádobu asi uděláme tady v téhle nádobě uděláme. Tak. To se mají přehnal asi. Mladí už píšou, že jedou. Takže dáme tady to prostě od oka. Teď to prostě rozmíchejte v tomto kakao. Sice granko, říkám, není úplně, ale bude to zajímavý. Já jsem to většinou dělal s normálním kakaem. Bude tuškovaná bábovka asi. Dělalo se to roz. Musíte prostě tu granko rozmíchat.
Jo, už bychom si mohli připravit taky trochu, že? Takže dáme tam takových, teď nevím, jestli tam je 180 stupňů. A dáme pečení, dobře. Jsem to skoro rozmíchal, i když ještě nějaký drobky tam mám. Přemýšlím, jestli to mám nechat, nebo ne, ještě, když to nechám stát trochu, tak ono se to ještě dostat. Máme prostě etnicky zabarvené těsto. Aby jsme v zájmu korektnosti samozřejmě, kdyby jsme nechali bábovku jenom bílou, bylo by to zlé. Takže tak jak ve filmu Jan Žižka musí vystupovat černoch, tak u mě musí být v bábovce kakao. To asi bylo nejdelší umíchat tady to. Rozmíchat granko. Když nemáš jiný kako, dej tam granko. Ježiš, tady nějaký dnes kafe 2+1, ale asi to už nebude dobrý. Hodně starého data. Tak. Ve finále ještě všechno promícháme naposled. To dáme dopryč. A vidíme. Takže zopakujeme si recept, co jsme udělali, do 25 deka cukru moučky jsme dali 4 žloutky, to jsme zamíchali, a hořčičák oleje, to jsme zamíchali, potom jsme přidali 25 deka hrubé mouky s jedním práškem do pečiva a hořčičákem mlíka. To všechno jsme smíchali. Potom jsme udělali sníh ze 4 bílků. Nakonec jsme vmíchali sníh ze 4 bílků. To je celé tady toto těsto, je to otázka, nevím, jak dlouho trvá to video, to uvidíte sami. Myslím, že ani ne 20 minut. A nyní začíná lití do formy. Máme teda, odlili jsme si těsta, aby jsme si udělali, aby jsme ho zabarvili kakaem.
takže teďka nalejeme. Nalejeme část těsta. A nalejeme třeba zase takhle. A zase nalejeme těsta bílého. A už to tam vyleju všechno, tak. Je to nějaký... To nějaký řídky se mi zdá, ale... Ne řídky, chtěl jsem říct, že se to kakaový vlívá nějak moc do toho, že to zmizelo jako. Ale to nevadí, to bude vypadat pěkně potom. Trochu jsme tady nadělali vinec. Nějaký kapance, bohužel. A ještě máme tady zbytek. Tak. A teď máme tedy bábovku. Se kterou švihneme do trouby. No a za zhruba 20 minut vám ukážu výsledek. Takže, jestli je bábovka hotová, zkoušíme špejlí. Zabodneme takhle špejlí a vytáhneme. A znamená to, že když na špejli neulpí to těsto, tak je hotová. Tak jdem na to. Takže. Musím si vzít nějakou utěrku, abych se neopálil. Přemýšlím, jestli to nedám na nějaký tác, sakra. To chce přeci jenom nějaký tácek, do prčíc, ten kulatý, ale kdybych já viděl, kde je, tak budu vědět všechno. Jo, tady je. Ne, to je forma. Tady je tác, ano. Jen ho musím ještě taky trochu zkulturnit.
Promiňte mi čekání. Tak. Takže dáme to takhle. Kruci. Nechce se nám nějak vyklopit, tady ho vidíme. No. Kruciál. Tak. A je tady. Tak, takže tady máme ještě bábovku, si pocukrujte. A zařízneme později, když to, nebo... Tak, ale tady takový zkušební řez. Zde vidíte... Máme bábovku mramorovou. Ale ještě to pálí. Pálí to hodně. No a to je všechno. Bylo to těsto otázka 20 minut, pečení otázka 25 minut. Je do hodinky, jste hotoví. Takže mějte se. Já jdu dělat něco dalšího. Tak, ta ale chutná, ha? Co chceš ty? I kočce se líbí bábovka, že?